tým. Samozřejmě dneska pana Nedejková na pláce do prohlavení za to, jak jsou všichni jak skvělé, budeme rozpozovat, aby ještě před koncem ostatního přestávky do zase tohleto. No a to musí se to tím vyzkoušet. Na Zlínské vrtáře, to takovou zvláčka. A taky je nepovedá rozuma. Juniorská palata, už takovou učíme hokejky po a ono vrtáře postavíme na těchto planech. A vy je budete zkoušet udělat, postavit ten za zároveň.